V neděli 28. července se přišla spousta rodičů s dětmi podívat do parku za kulturním domem Radost na pohádku o veselém království v podání souboru divadla Křesadlo Střince. Už letošní čtvrtá prázdninová pohádka představila dětem mocného krále a zavedla je také do jeho království. Určitě neméně kouzelné a pěkné pohádky čekají na havířovské děti i ve druhém měsíci letošních prázdnin. První srpnovou neděli to bude soubor divadla agentury Kato s představením o kouzelném semínku, 11. srpna pohádka Džungle v podání divadla Clown Hopsalín, o týden později představení divadla Loutkový svět, Strašfuňákovo cestování a poslední srpnovou neděli se mohou havířovské děti přijít podívat na pohádku o princezně Rozmařilce v podání souboru divadla Kašpárku Svět z Opavy. Představení začínají vždy ve 14 hodin. V případě nepříznivého počasí se uskuteční v sále kulturního domu.